Hry jsou tu s námi už celou řadu let. Mají svoji historii, svoji tradici. Právě v těchto dnech slavíme jedno velmi významné jubileum. Právě v těchto dnech slaví 10 let své existence naše milovaná Sony PlayStation. Konzole PlayStation byla na evropský trh uvedena v září roku 1995. Od té doby se jí prodalo téměř 100 milionů kusů. Existují na ní přes 7 000 her, kterých se dohromady prodala bezmála 1 miliarda. PlayStation měla několik revolučních vlastností. Šlo na ní třeba přehrávat hudební CDčka. Obsahovala neuvěřitelné 2 MB paměti. A v roce 2000 se dočkala svého nástupce. PlayStation 2 byla ale ještě úspěšnější než původní konzole. V současné době trh netrpělivě očekává premiéru PlayStation 3, která ovšem bude stejně horší než průměrné PC. Tak všechno nejlepší.